nás jako kdyby pro specialisty je to rutina, předchází tomu takzvaná předběžná příprava, na které se zkontrolují před leteckými střelbami komplexně ty vrtulníky, co se týče ovládání letecké výzbroje ve všech režimech střelby, odhozu bomb a střelby neřízenými marketama. Budeme střílet palubní kulomet ráže 12-7 z 50 náboji, dále neřízené raketové střely typu S5KO z raketových bloků UB-32, a dále dvě cvičné cementové pumy ráže 100 a klamné cíle PPI-26. Takže stejně jako minulý rok, i tento rok tady máme na výměnu letek 17. letku z Boviše v Belgii, která používá vrtulníky Augusta 109. V průběhu dvou týdnů, které tady strávili, jsme plnili různé úkoly. Absolvovali jsme dvě kompletní koma ve spolupráci s americkými A-10, které tady plní součinnost s našimi předsunutými leteckými návodčími. Prováděli jsme společný výcvik v taktickém létání, létání ve skupinách. V rámci toho naše letka prováděla i ostré střelby na střelnici Milovany, kde jsme stříleli kulomet 12,7, neřízené rakety 57 mm a cvičné bomby. V průběhu toho cvičení jsme samozřejmě prováděli společné plánování letových akcí. Vzájemně jsme si vyměňovali zkušenosti.